Ohař pana barona Ve čtvrtém poschodí zastrčené ulice byla naproti dveřím u půdy přibita na jiné zažloutlé dveře tato vizitka. Baron Dekr z Přehořova Služky, které chodili na půdy věšet prádlo, často se zastavili u těch dveří a naslouchali hovoru, který se rozléhal z toho slavného obydlí. Jak se račte, pane hrabě? A týž hlas odpovídal. Děkuji, pane barone a pokračoval. Jak vidím, jeho excelence je dobře naložena. To jistě jste vyhrál, milí kníže, včera v Makao. Co vy o tom soudíte, hrabě? Nebude-li v tom, milý barone, ta hezká komtesa, odpovídal týž hlas. Pak sázím krk. Nevídeme si dnes někam? Koně jsou připraveni, pánové. Nuže, alon. Kde pak mám tu smečku svých psů? Zabore, auf! Služky pak rychle otvírali půdu, neboť klíč zarachotil a ze dveří vyšel pan baron Dekr a za ním jeho ohař Zebor s ustaranou hlavou. Měl-li pan baron na sobě ošumělý zánovní kabát, zdálo se, že ohař má na sobě kůži koupenou z druhé ruky. Kdyby byl kobylou, byl by vypadal jako rozinanta Dona Kichota. Takhle mu však nic nezbývalo, než vláčet se tímto slzavým údolím za panem baronem. Ustaraně se tlemit na jedné straně, ale na druhé chovat se opět tak, jak se patří na psa vychovaného v kruzích aristokratických. Odkoukal to od svého pána. Pan baron venku byl zcela jiný člověk. Dal každému znátí, co to znamená baronství. Ale když večer přišel domů, tu starý pán hrozně hekal ve svém bytě. Sedl si ke stolu a psal prosebné dopisy na šlechtice všech možných erbů a titulů. Ohař pana barona seděl přitom vedle něho. Občas nadzvedl jedno ucho a pak s aristokratickým gestem jal se hledati blechy. Tyhle blechy. V jedné důvěrné chvíli, kdy se zapomíná na stavovské rozdíly, řekl ohař Zebor k jezevčíkovi hokinářky dole. Věřte, že blechy připravili mne o dobrých deset let života. Slyše skřípot péra, zebor přestal zarývat svůj nos do kůže na stehně. Nadzvedl jedno ucho a uslzeně, jako člověk s rýmou, podíval se na pana barona. Starý pán vymýšlel si právě v prosebném dopisu na jednoho hraběte, rytmistra velké lži. Vžil se do toho, že prohrál 80 tisíc korun na čestné slovo, že to zaplatí do týdne, že odložil péro a chodil rychle po pokoji. Hlasitě říká je: Ano, čestné slovo musím dodržeti, milý hrabě. O tom doufám se ani nemluví mezi gentlemany. Jeho ohař odfukává je, chodil jako stín za ním. A když se pan baron opět posadil, aby pokračoval v prosebném dopise, sedl si opět k němu a vyhledával skromnou a chudou lahůdku v srsti. Když ještě dopis odeslali, šli oba ležet. Zebor vlezl si k panu baronovi do nohou a v jízbě, chladné se skromným nábytkem, ozýval se třaslavý hlas pana barona. Zebore, zebore, kam jsme to dopracovali? Zebor se vztyčil vždy u nohou postele a kýchl. A to byla taková veliká chvíle intimity, když si zazřekli všechno. Ohař mu také povídal, nemyslete si, že mlčel. Pobrukoval pěkně a všechno mu vysvětlil. Inu neměli jsme, milost pane, přece jen všechno tak rozhazovati. Vidíš, Zebore, mezi námi řečeno, byli jsme osly. Co nás to pro Krista pána napadlo, vydržovat si tolik baletek na jednou? Ohař na to pobručel. Já jsem si, dovolte, milost pane, nevydržoval ani jednu. A vy jste, milost pane, hrál ještě karty ke všemu. Hrál jsem já, milost pane, trente karente? Já jsem chytal jen zajíce. Pamatujete se, milost pane, jak jsem pokousal hajného? Zebore, zebore, vzdychal pan baron pod chatrnou peřinou. Jestli pak víš ještě, jak jsem polikal ústřice. Pokapat je hezky citrónem. Mně je do pláče. A pak, pak, hezký víno na ně. Parblé, že budu brečet. Brečme, milost pane, zabručel zebor a oba kňučeli v peřině. Než usnul starý pan baron, ještě řekl, aspoň kdybychom v loterii vyhráli, zebore. Zebor, klímající již, se vstyčil, pomyslel si. K službám, milost pane. Zasi lehl a spal dál. Tak leželi dva dny bez jídla, až přišel listonož s dvaceti korunami od pana rytmistra. Pak se oba oblékli, zebor totiž se ulízal, pokud se to dalo, a pan baron vklouzl do těch svých vybledlých šatů a vážně vyšli na ulici. Dvacet korun hřálo oba. Zebor věděl, že jak jdou tady za roh a pak tím průchodem, že jdou až na druhý konec města do jednoho krámu, nad kterým je tabule s koňskou hlavou a nápis výsek koňského masa. Šli vážně. Oba před sebou viděli uzené koňské maso a to hodně masa. Zebor se vůbec dnes se žádným sem nezastavil. Co také mluvit s chudou holotou? Oni jsou dnes páni. Oni jdou k tomu krámu s namalovanou koňskou hlavou. V krámu jevil vždy pan baron jisté rozpaky a vykládal, že by potřeboval tři kilogramy pro jednu chudou vdovu, která má mnoho dětí. Koupil by jim hovězí, ale radši za to, co zbude teď z toho masa, koupí punčochy pro tu vdovu a její děti. A zatímco se zaplítal pan baron do nových a nových lží, vykládal jeho ohař psový koňského řezníka. Víte, vy chlapče, včera jsme měli mladé sele, já jsem sám snědl půl husy. A odcházel pišně se svým pánem, který nesl tři kila koňského masa. Toho dne po sytém obědě zdálo se oběma o koňských dostihách.